Tak ahoj všichni, já vás zdravím z Lipna. Přijel jsem na návštěvu za Pepíčkem Valíčkem a takhle vám to teďka ukážu, jak to hezky vypadá. No. Krásná voda, krásná, vypadá to pěkně. Fouká proti nám, takže je to dobrý. Zavážíme asi na 150 metrů. No, já mám tady pruty tadyhle. Jo. Vzal jsem si dneska sem na tu vodu Sportexy, takže snad se něco zadaří. No a uvidíme, no. Je tu to nádherně krásný počasí, bude celý víkend, takže je to v pohodě. Takže jsem rád, že jsem dorazil, jak jsem slíbil Pepíčkovi, a uvidíme. Snad se něco podaří. Příště se uvidíme snad s rybou, no. Tak jo. Takhle máme sezení u vody. No a tadyhle takhle, když se otočím, tak tady má Pepíček karaván, tady máme přístřešek pěkný, aby jsme mohli tady vegetit. No, tady jsou štěňátka dvě, no, aby bylo co pít, a je to, no. Tadyhle mám ještě postel se spacákem, no a uvidíme, bude to paráda, doufejme. Snad se zadaří a bude pár pěkných ryb, takže uvidíme se až u ryby. Ahoj. Takže Pepíček má záběr. No, takže tam něco snad bude. Je tam? Je to tam přes tu hranu, to tahá? Jo, něco tam. Jo, je tam asi malý kapřík. Žádná obluda to nebude. Color Attack, až už ono peleta. Je to na Color Attack a na peletu. Na redku. Já si nebudu představit, jak ten Michal, když to tahali na tom, tak kde to byl, z 500 metrů, na Balatonu to tahal, z 500 metrů nemohli na vodu. To je dost blbý, no. To člověka bolí pracka pak. Je tam ryba. To je dobře. Moc malej. Hodně malej. Teď ti vemu podběrák, když tak. Ten je, ty brďo. Mně se ta peleta s tou... No, taková čtyřicítka, no. Cíč, možná ani ne. Dáme to po rybářsku? Jasně. Tak já tu líčím na 15-kilový.
Ty krásu. Ten je nejmenší, co jsem tu chytil. Ten je. Takový trpaslíček. A jo. Ale ta vejška, jednou, to bude kapr. To bude pěkný kaprik, no. Oni ho sežerou. A jo. Je moc malinký, no. Jdem s ním? Jo. Tak běž, pošli dědečka, vole. Já se z toho pěcnu. Šary. Mám to vzít toníku do ruky? Je tam? No něco tam je. První lipenský. Ale bude menší, protože klepe. To je jedno, ryba to je. No, vypadá to, že spá to. Jo? Je, to je škoda. Škoda, no, nevadí. Pejnej. Musí mít šanci nějakou taky, ne? Vidíš to, že se odmývá. Že se odmývá. Ta vůně, ty brďo. Jako se odmývá, víš? To je nádhera, ty brďo. Já ji tam fakt vymyslel výborně. Já ji tam ještě nechám, no. To je super, ty brďo. Já mu dám kšeft, já si jaký koupí, ty jsou pěkný. Ale já to zkusím odhodit. Já tam klidně ti to zavezu, já jsem to taky odhodil. Já myslím, že to úplně v pohodě odhodíš až k bojce. Dobře, ty, akorát ti to ulítlo doleva trošku, ale to nevadí. Paráda, ty brďo. Ne, já to mám tady takhle. No, tak je to super. Takže to mám, ok. Já jsem právě koukal, jak mám vlastně svý. Je to bez chyby. No, jsem to hodil v bojce, krásně. No, ale píp, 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 bylo. No, já ho tam cítil, jako škubal. Ale spát, no. Tak musíš vydržet ještě na první lipenskou. No, jo, no. Ještě musím vydržet. Zkušeně. Tam kam jsi to hodil, tam je tak 3 metry, no. Ahoj, tak se hlásím, měl jsem první záběr. Bylo to na popku, na levej prut a škoda, no, po chvíli mi spadnul, byl to sice malý kapřík, ale hrozně tlouk do toho, takže je to škoda, mohl jsem mít prvního lipenského kapříka, bohužel, no, tak budu čekat dál a snad se to rozjede ještě, no, teď je teprve pátek, je po 2. hodině odpoledne, tak snad něco mu dorazí, tak jo, zatím čau a uvidíme. Takže Pepíček opět tahá rybu. A opět to samé. Opět je to Attack Color. Neboli Color Attack. Žoža. A žožová peletka. Ale je to prcek. Bude to opět malej. Opět prcek větší. Piť, mama.
mistr. No, tak ten už vypadá líp, no. No, ten má 140-46. No, vypadá pěkně. Zase kolor. Tak bude mít až 8 kg aspoň, tak no. No, takový menší, no. Ale aspoň, že to bere, no. Jo. To hejpá. Jo, jo. Tak se ukáž, kolbené. Ty bude tady divočák. No, pěkný. Hezký. Hezký kousek. A jsem mu kráš na prdeli. A odtězil pěkně teda. Krás. Jo jo. Vítá. Pěkná. Jo, je tam. Tady jste konečně. Pěkná jízda. Co jsem ti tu udělal. Tondis je tam? Koukni na mě. No, to je zatím největší, co jsme chytli, pěkný. O, pěkný, no. Teď sám. Ha? Ten je pánev.
No. Tak se to zvětšuje, to dobrý. Lopku vyrazil. To je na tu novinku, Michalovo. No, to je... Pěkné. Usmíj se. Dobrý. Tak ahoj, je sobota ráno, už to mám nahozený, no, tak jsem pořád věrnej plovce a panáčku se svídelem a plovkou. No a večer se nějak nic nezadařilo, ryba spadla jedna, no a deset jsme to vytáhli a pak jsme šli chrnět. No a dneska už jsme to nahodili, no zatím nic nepřišlo, ještě nebyl ani pípanec, takže uvidíme. Pepíček, ten před chvílí jel tadyhle z kousek vedle jako si zavláčet na sandátky, na hodinku, na dvě hodinky a uvidíme, no, třeba něco chytne. No a jestli něco přijde, tak se ozvu třeba s rybou, no, uvidíme, no. Tak zatím čau. Jdem na loď, hele, jdem na loď, Tondo, budeš muset se mnou. Nervy ho přes tu hranu. No, to je v prdeli. Hele, my jdem na loď, jo? Tak nevím, máme to vypnout? Asi to vypneme, ne? Mám ho, ten stativ? No, tak to budem, ale stáhni nožičky nebo vem jenom mobil. Ať to je prdel. Ne, já stáhnu nohy. To je škoda, jestli si o něj přišel, ty jsi tam natáhl přes tu hranu. Hele. Hele. To jsi ty? Drž ho, no, jdeme. Je tam. No, jedem. Je tam. Čekej. Tak já udeřu do... To jsi ty? Jo, ty, já tě možná táhnu, protože jsem přesunul 20. Tak hele, já jdu, vemu podběrák ještě a jdeme. Hele, vypneme jim to, ne? Tohle... Ne, netahej ho, to jenom ho přidržuje to. Ho. Jako za tím to jde krásně. Čivle, tohle je na tu kouli, já jsem tam k tomu nakrmil pěkně. No. A jenom sweet helkem jsem k tomu krmil. To je opravdu, to je na sweet helk, krás. To mám radost. Máš to puštěný, ne? Mám, já nevím, doufám. No určitě, koukni se, jestli běhne. Tondy, jsi seš tu vestu? Jede to. Jo, jede to. No. Seš tu vestu? Já tam nějak lezím. Amatéři na lodi. Já budu muset dozadu, Toníku, jo, k motoru. No, já budu tady. Jo. Bojíš se? Jestli se tu povede ta ryba. Tak to bude dobrý, ne? No. Ti tam najel do tvýho... To stáčení, nemůžeš ho jenom držet. Dej mi tu kameru, pak se ho podebeli sám. Já tě tady vemu ze zadu. Ten můj ksich tam být nemusí. Hele, jak to otočím? Tondys, vidíš se tam?
Já to není to otočený, víš? Jo, jsem vidět. Dívej, jak na Balatonu. Takže se bojíš na loď. Ty krát. No to není dobrý tohle. Jo, jsem pod tebou. To není dobrý. Já jsem pod tebou. Já vím, no. Tak jeď až. Nebo ne? Jo. Ne, ty ve, si skurvíme tu šňůru. Nedělej, nedělej, opatrně. Jak je tohle možný, ty brďo? Zkus to rozmotat. Já zastavím. Okay. No, já jsem jenom pod tebou, vole, ne? To je špatně, ale ten kapruž je tady světlý, tak je to dobrý. Přestu, je, cítíš ho tam furt? Je, ne, jo, je, je tam. Zvedni to, jak to utrhnem, když tak to moje. Stahuj, stahuj to. Stahuj to v klidu. Se nedá nic dělat, tak to urvem. A je škoda o tu rybu přijít. Jako ryba, ryba tam určitě je. A, už jsem. Dej to sem. Dej to ke mně, Tomis. Tak je to nechají. Tohle je špatně. Počkej, nezlom mi špičku. Hele, to je nikoho. Tak, hele. Půjč mi to. Jo, jo, převod mi to teda. Já mám po šňůře, hele. Počkej, pust to. Pust to, neboj se v klidu, prosím tě. No, dej to pod dolů, dolů. No. Dobrý. Dobrý, pojď. Teď nemůžu. Já to mám po šňůře, jo. Je tam? Jo, vypadá, že tam, bude. Táhnu, Klidu, klidu, pěkně. Myslím nic. Jsi slavnej teď. Teď to bude... Ty vedy by měl aspoň 3 kila, vy? No, kdyby byl větší než ten včera, tak by byl... Ne, já si myslím, že bude větší. Jako, táhne to... Tam je ta hrana akorát, víš. Tak, tohle je komedie. Tam nevím, jestli to vidí, ty vole. Pomalu, pomalu. Já. Ale už jsem to tou hranou. Teď co přetáh už, no. Ono to je strašně zblízka. Je to vidět? Bude to nasraný, že to blbě držíme, já tam nevidím nic, no, on to nemá otočený. To bude prcek nějaký, já to nevadí. Co myslíš ty? Ty to musíš poznat, co to je za rybu, jestli je, no, jestli je větší než ten, co včera. Vypadá, že asi jo. Zkasíme ho. Vypadá, že možná bude větší, no. Nevím, nevím. Je větší, to ten je pěkný. No vidíš. Pěkný, no. Nalipno dobrý, neboj se, tam kotva není. Já vím, ale že mi tam... Ty se bojíš stoupnout, viď? Ten důz, nepouštěj ho pod lohoď. Já ho nechci pouštět, ale on mi táhne. Pěkný. Dobře, ty. Pošlem ho Peťovi najmanu, tam by byl asi bodovaný. No, asi jo. Nehekej u toho. Volně. To víš, tady jsou bojovníci, on má... Ty vole, ten táhne jako no, svině. Jestli o něj přijdeš, tak je to škoda. Michale, jo, je to na tvé kuličky, na obě. Ty vole, ten... Ty krás. Dobře jsem to našel, to místo. Jo. Řekni, kdo ti zavez prut. Prut mi zavez, Pepíček. Že já tam nevidím, ty to máš tak blbě stmavený, ty ve. Ne, protože to mají proti světlu, na to koukáš. Jo, není úplně. Teď se na mě bude vytahovat.
svý holko. Pěkně. To je to měkčený nebo ne? Ne, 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 to je tvrdá koule. Tvrdá koule. Není úplně, není velký, ale není malý. A není to zase nějaká desítka, určitě ne. Já myslím, že 5-6 kilo má. Ale jak mu čumí z huby, ty ve to, ta koule. Ale pěkně je tam. Žádnej drobeček to není. No, 4-5 kilo má. Ale ryba to je, ne? Pěkně jí zdeklovali. No. Tak na. On si to... Já tady také podržím ve vodě. Tady si jim něco povídej. To byly nervy s tebou. Dál se mnou nervy. Ty kuráce, to musí mít radost. Pan no, tak jste viděli rybu při mým přenosu. Docela pěkná, no. Uvidíme, jak bude vypadat. Prej 60 plus. No to jo, bude víc, to bude 65 plus má, si myslím. To bude víc jak 65. To tam psal 60. Mně se to ztratilo, nevím. A já mám pošňuře, já to můžu zahodit. Se ti nadrblali. Je skroucená zvla. To nevadí. Zaplať pánu za kapra, šňura bude, mi nebude. No to ne, no. To je pěkná ryba, člověče. No tak tady i ty menší opravdu, to jsou bojovníci, to taháš, šlape krásně. Už podle tahu jsem věděl, že bude větší než včera, jo. Bylo vidět na týstě. Píp, píp, píp. Hele, a ta zajímavý, ta kulička, ta... Měkčená, ta jak si dostal od Michala, tak ta už tam není. No, tak. On ji asi vyrazil. Ale... On ji vyrazil, no. Pojď nás chytit. Pojď. Děkujem. Pojď nás chytit, Jirko. Jak? Normálně. Normálně jdu, ne? Já... Jo. Počkej. Můžu se? Tak já nás chytím já. Jo. No? Jenom, aby mi nespadl ten slan, víš. Takže to musím všechno držet. Tak pojď. Vem ho. Držím loď, jo? Ty, to je zelenina. Držím, jo? Neboj se to Niku, jo? Pojď. Dej ho do podložky, já ho poliju. Prej se bojí na loď. Pěkný. Není to úplně drobek. No to není. Ten dospoč si kouknu na ten stojan, udělej si, co potřebuješ. Tak gratuluju, jsi dobrý. Prej tu nejsi, prej jsem ho vzal na místo, kde nejsou ryby. Jo. A pak vyndáme. No, vyndej ho teda. Tondis, pojď. No a takhle ho jenom přizvedneš to. Už byl chycený. No, ale pěkný je. Žádný drobeček to není. Krásný. No to zamázní teda. Já mám. Tak ukáž, schválně. 65 plus díkeli. 68. Počkej, já ti ho tam přidržím. 70 rovných. Jo, 70.
Super. Tak jo. Jo, tak. A tam je jako... Chceš vyfotit? Ne, jako přizvedni to na, jakoby nahoru, protože já jsem to dal na tu rybu. Ne, nech to tam dole, ale jenom pákou. Jo, jo. Tak pojď, youtubere. No. Tak jo. Ak se poved takovýhle kapřík, pěknej, jo. Dobrý? Jo. Nádherný. Pěknej. Tak. O, jako půjdem pustit, ne? Já sežerem ho? To je moc velký. Si já prdel, prosím. Já vím, že si děláš randu. Pustíme tadyhle nějak. Ale trošku asi odpouchnu vodu. Aby jsme to neměli zelený tak. No, ono to je takový mlíko, ty. No, tak. Tak běž. Ani není vidět, ty brďo. Ani není vidět, no, přesto vyle. Tak ahoj, před chvilkou jsem měl jízdu pěknou a byl to kapřík asi 70 cm. Nevážili jsme, ale byl hodně pěkný. No a no, přišel na kuličku Sweet Hell a na popku Vlčery, tu oranžovou, a byl takový panáček pěkně. Vzal to, jízda nádherná. No, museli jsme pro něj s lodí, no, tak jsme ho vytáhli z lodě. No. No, to je tak asi tak všechno zatím. A teď je to nahozený a uvidíme, jak to bude dál. No. Třeba něco do večera ještě přijde, takže se mám na snad se budeme mít na co těšit. No. Myslím si, že to bylo pozdě. Ono s těmhle navijáčkama, než to stáhneš, to bude trvat. No, tam je někde ta hrana druhá ještě. A na co jsi to chytil? Řekni to, otoč se a řekni to, ať to ví. Je to na Sweet Hell a plovku Vlčery. Co děláš? Uvolnit. Ty jsi zabiják. Aby. To drží? Mám to asi v tom. To je přes tu hranu, no, s těmihle navijákama to už to je špatně, z takový dálky to tam. No, přes tu hranu, ono to tak rychle. No, ne, no přesně, protože je pomalej ten naviják. Jednou si jdem tam. Jo, tak já tam vlezu do lodě zase, no. Chceš si to brát sebou? Když takhle jenom podběrák, jestli náhodou by byla ryba tam na těma. Uvidíme. Chceš si to vzít nebo ne?
No tak k večeru, ještě když bylo trochu světla, tak přišel záběr. No a nechal jsem to ve vásce, ryba spadla. Vypadal tu na slušnou rybu, no ale prostě se nepodařilo. No teď už je tma jak pytli, jak se říká. No a ještě chvíli to tam bude máčet a za chvíli to budeme stahovat, bude 10 hodin. No a uvidíme. Třeba ještě se to rozjede teďka do 10, takže uvidíme. No. No jinak dneska to bylo dobrý, dneska byla jedna ryba, pěkná. Tu vidíte, tu jste viděli v živém streamu, který byl jako po obědě. A to vše, no. Uvidíme se až zítra asi, no. Takže jestli něco přijde, tak s rybou, a když nepřijde, tak až zítra. Tak zatím ahoj. Mějte se. Tady. Tohle je ale pěkná ryba taky. To jdem na loď. Vypadá to tak. Je tam něco, no? Je tam. Hele, máme rybu přímým přenosu. Teď půjdem nahoře. Taky. Než to nechat nahradit. Jo, ne, jde. My musíme na loď, Leni, jo? Ty máš gumovky, Toniku? Jo. Chceš vzít ten telefon? Nepovoluj to takhle hodně. Ten bude pěkný. Tak. To je zase na tamto samý, viď? Ten kýbl hoď sem. Ten kýbl. Tenhle ten. Ne, to je špatně, já to musím šoupnout na vodu. Ten kýbl vyndej odsaď. Tak. Nemůžeš, na vodu, nemůžeš tam, teď tam les. Tam máš ty vole místa jako blázen. Boj se nic. Tohle mi zlomí i podběrák ještě. Že zajel asi k tobě na stranu. No, proto jedu sem, víš. Aha. On je za Bojku chycený, vidíš to? Aha. Jo, vidím, vidím. Ten je zamotaný Bojci. Si máš za Bojku nahoru. Když taky vytáhne, to je pohodně, jo? Na tu hloubku, ten bude pěkný. Já nemůžu kvůli tobě takhle. Jo, jo, dobrý, dobrý. Tady je Bojce zamotaný. Nervy ho, nervy. Já ho nervy. Musíme to dělat, aby to bylo dobře. Musíme Bojce. Ale už možná vyjel. No, je tam. Točit, Toniku.
Už se tam zajet na motáznem. No, ten je pěkný. Nehekej. Jo. Ale už je tady. Šupík zas. Ale pěkný. Není pěkný. Tam je menší než tam. Jo. Ty jsi zase z mě to zamotal. Ty. To si děláš sem. No tak, to je super. Jo, vzal tvůj montáž. To musíme rozmotat. Musíme to... Vidí se mi to, jak to děláš, prostě nazdáš. Jo. Já nemůžu přes tebe teď, musíš nějak... Já vím, já bym... Klid, klid hlavně, klidu pěkně, nechvátej, má čas. Tak a teď zatáhni mě. Jo, jasně. Teď už vylezeš a pak se to dotáhne. Takže dneska přišel kapřík, pěkný, takový vyžraný, docela vysoký, šupík, takovýhle pěkný kousek. No. Jo, dobrý, viď, Pepo, pěkný. Šikulas. Šikulka, no. A na co ti přišel, ještě jim řekni? Přišel na svídelko a popečka, oranžová vilčery, ta nová barva. No, krásný kapřík. Pěkný šupík. Ten až vyroste, tak bude krásně veliký. Má krásnou stavbu, pěkný šupinky, hezký je. Tak jo. Já si pak můžu udělat fotičku. Z toho videa. Má tu hlavu, to je krásná. Krásný, vysoký, pěkný. No tak 65, no. Pěkný. Tak pojďme ho pustit. Jdeme pustit. Nebo se žerem? Tak já nevím. Ne, puzo, je krásný, to by byla škoda. Krásný, to by byla škoda. Zase je to zelený jako prase. No, tak běž. Tam ne, na druhou stranu. No, už si to uvědomil. No, ale jede.